To jsou dobroty, lady, viď? Dneska je 13.2. a zítra je svátek svatého Valentýna, tedy svátek zamilovaných. No a protože Jana Komárková z Brna je zamilovaná do kakadu molucké lady, viď, lady? Tak poslala našim papouškům takovýhle spousty ovoce a zeleniny jako dárek k Valentýnu. Takže Jani, my ti moc děkujeme, zdravíme do Brna. Zdravíme všechny vás v Brně, kteří nám fandíte a kteří nás podporujete. I vám všem ostatním přejeme krásného Valentýna. Užijte si to s lidmi, které máte rádi. Hlavně buďte šťastní a spokojení a taky zdraví. Dávejte na sebe pozor. A abyste měli lepší náladu, určitě je dobrý si dát nějaký ovoce, zeleninu, jako jedí papoušci, a nebo něco dobrého na zub. S plným žaludkem je svět krásnější, ale to možná bych neměl říkat těm, kteří se snaží držet dietu. Tak se mějte krásně, přátelé, sledujte náš YouTube kanál Ara TV a pokud někteří z vás budou chtít podpořit Lady a i ostatní naše papoušky, Aru Hyacintového Oskara, Aru Zelenokřídlého Arnieho, Aru Araraunu Erika, Kakadu Žlutočičilatého Angela, Kakadu Bílého Robina, Žaka Elišku a Charlieho, tak budeme moc rádi, když pošlete jakýkoliv příspěvek na konto papoušků, protože v téhleté náročné době koronaviru je to boj o přežití. Přeju vám všem, přátelé, abyste tuhletu náročnou dobu zvládli co nejlépe a aby se kolem vás našli tak dobří lidé jako Jana z Brna a její rodina a přátelé. Mějte se krásně, přátelé, z království papoušků vás zdraví Pavel Klika, Erik, Arny a ze zhora se vozívá Ara Hyacintový Oskar. Těšíme se u dalších videí, nezapomeňte dát odběr a zvoneček, dejte nám taky nějaký pěkný komentář a samozřejmě like.